Dobrý den, dnes máme pondělí 9. listopadu 2020. Vidíte, že stojím před pobočkou České spořitelny v Jastavě a bohužel nemám dobré zprávy. Tato pobočka na konci roku 2020 v Jastavě bohužel končí. Zřejmě navždy. Přes veškerá jednání, která jsme vedli, se nám nepodařilo tuto pobočku uhájit. Prostě argumenty, že s tím, jak vzniklo hodně těch styků jako elektronických, Georgia a podobně, takže se ta klientela natolik zmenšila, že je provoz jde dále neudržitelný. Bohužel to musíme respektovat, už s tím nic v tuhle chvíli neuděláme. Nejbližší pobočky jsou samozřejmě v Liberci. Takže bohužel nedokážu zdejší obyvatele potěšit, pobočka v Jastavě má konec. Jiná věc je samozřejmě s bankomatem. Bankomat v Jastavě zcela určitě zůstane. O tom, jak to bude s bankomatem dál, vám více řekne vedoucí našeho finančního odboru, pan Martin Sluka. Já stojím u bankomatu České spořitelny. Tento bankomat zde bude zachován do doby, než Česká spořitelna najde u nás v Jastavě vhodnější místo. Jako město usilujeme o to, aby bankomat byl rozšířen i o možnost vkladu, ale to za předpokladu, že tento bankomat bude přemístěn na to nové, lepší, frekventovanější místo, které si sama Česká spořitelna vyhodnotí.